Před několika dny jsme Kristýně dali do krabičky nachrájenou bagetu, trochu síru, vrazili jsme jí baret na hlavu a poslali jsme ji do Francie, do Paříže, aby si vyzkoušela hru Endless Dungeon od vývářů z Amplitude a aby mohla přiletět zpátky po té, co snědla tu bagetu, sír a nechala doma svůj baret a mohla nám říct, jaký to bylo, co tam zažila, co viděla a jak se tato řekl bych, v docela širokých kruzích očekávaná roguelite záležitost vlastně hraje. Tak pojďme na to, čeká nás preview Endless Dungeon. Podobně jako když tady s rozebíráme nejrůznější eventy, příležitosti z něco zahrát, někoho vyspovídat, tak mě bude zajímat v první řadě a určitě i naše diváky, jak celá ta akce probíhala, jak to bylo koncipované. Někam jste přijeli, byli jste v nějakém hotelu, studiu, mohli jste hrát, mluvit s lidma, jak to probíhalo? No, mě celkově překvapilo, jak to bylo celé takové uvolněné. Mm -hmm. Nemůžu teda úplně soudit, jak to třeba probíhalo, protože jsem měla tu smůlu, že jsem přiletěla o něco později, takže jsem zmeškala bohužel ranní snídaní, což teda jako v Paříži aj, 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 aj. asi jako, se říkám, že to je asi docela škoda. To je škoda. A takové jako úplně ranní uvítání, nějaké to představení, seznámení a tak, takže nemůžu úplně jako zhodnotit, Jasně. jak to jako začínalo a v podstatě jsem tam rovnou do toho studia vrazila víceméně a rovnou mě zapojili do prohlídky, kterou jsme začali mm -hmm. a překvapilo mě celkově, jak je to studio, řekněme, takové rozlehlé no, <laughs> v rámci jedné takové dosti netradiční budově, kde každé oddělení v podstatě sídlí jakoby v jiné části, mm -hmm. že to tam vypadá jako kdyby to bylo úplně jiná jako jiná část budovy, mm -hmm. docela jako zajímavé, že se říkám jak to tam asi jako musí fungovat celkově. Byli jsme často jako upozorňováni na to, že normálně to tam takové jako živější, řekněme, vzhledem k tomu, že teď v Paříži probíhají stávky, Jasně. tak to bylo vlastně vysvětleno i tím, že spousta zaměstnanců pracuje teď home office kvůli dopravě a tak, takže to tam bylo, bylo takové jako klidnější, ale celkově to tam působí dost takové uvolněné, mm -hmm. taková příjemná atmosféra. Překvapilo mě celkově, jak jsou vývojáři v podstatě jako vstřícní k návštěvníkům, jestli to, jestli to, třeba jako jenom předstírali, nebo jsou jako zvyklí, těžko říct, ale... To se nikdy nedozvíme, ale já myslím, že je to směsice obojího. Tak jako nezávazně jsme se jako popovídali už hned ráno, jako co jsme dorazili, Jasně. což na druhou stranu byla možná trochu škoda, že na to došlo třeba hned takhle ráno předtím, aniž bychom měli tu hru ještě možnost si vyzkoušet. To je takový kamen úrazu, když se s vámi chtějí vyvářit bavit o hře, kterou jste ještě nehráli. Předpokládám ale, a k tomu se pak dostaneme v závěru, že to nebylo jenom to hraní, uh, něco v tom studiu jste dělali, mm -hmm. protože ty jsi nám už říkala, co tam bylo, tak já to nechám až na ten konec, protože nás všechny tady určitě bude zajímat, jak se Endless Dungeon hraje, co si mohla vyzkoušet, jakou část té hry si mohla vyzkoušet, případně jak dlouho, no a cokoliv, co máš ve svých poznámkách, mm -hmm. který, jak jsi mi prozradila, nejdou přečíst, tak to jsem zvedavý. <laughs> tak, my jsme hráli zhruba dvě a půl hodiny, co jsem tak koukala na čas, což mě popravdě překvapilo, protože mi to nepřišlo vůbec že bychom hráli tak dlouho. Osobně jsem mm -hmm. měla pocit, že hrajeme tak půl hodiny na nejvýš tři čtvrtě. Jasně. A překvapilo mě, když mě od toho v podstatě jako odtrhovali, tak jako čas vypršel, jako pěkný, ale jako musíme končit, což teda jako osobně považuji vlastně za dobré znamení, mm -hmm. jelikož mě ta hra jo. jako pohltila víc, než jsem čekala. A na druhou stranu mě trochu zamrzalo vzhledem k tomu, že jsem se teprve, řekněme nějak, začala dostávat do rytmu té hry. Mm -hmm. A já osobně nejsem jako úplně fanouškem jednak jako, ani jako Rocklight akcí, ale ani těch jako roguelite. Protože řekněme, že nejsem zrovna úplně nejtrpělivější člověk na planetě. Chápu. Na druhou stranu jsou, jsou občas případy, kdy mě dokáže něco právě takhle zaujmout mm -hmm. a mám nějakou motivaci... Se snažit to zkrátka překonat. A to přišlo i tady. Dostali jsme jako klasické uvítání tím, že zkuste si tutoriál, měl yes. by vám všechno vysvětlit. Každopádně byli tam přítomní i výváři, kteří se nás čas od času vyptávali, yes. hráli s námi v kooperaci, takže nám byli stále k dispozici, když náhodou někdo nevěděl něco nebo někde tápal. Chlapu. Zaujalo mě, že někteří ze zahraničních kolegů, kteří tam se mnou byli, tak právě zmiňovali, ještě předtím, než jsme se dostali ke hraní, že už se hrou měli tu čest mm -hmm. někdy v minulém roce, tuším, že tam někdo zmiňoval Gamescom jasně. asi. Je to možný jasně. A byli právě zvědaví, jak se ta hra od té doby změnila. Mm -hmm. To já osobně. Posoudit samozřejmě nemůžu, pro mě to byla první zkušenost se hrou, ale co jsem tak koukala na trailery, na videa, tak nyní mi na takhle přímo, když jsem to hrála já, tak mi ta hra přišla podstatně rychlejší. Mm -hmm. Netuším, jestli je to jenom ten pocit, když jsem to dostala přímo do rukou, nebo opravdu se to nějak zrychlilo od té doby, od toho předchozího buildu, někdo tam zmiňoval, že že ano, že mu to přijde rychlejší, yes. ale navzdory tomu, že to je docela jako rychlá akce, tak není to rychlé tím způsobem, že by to bylo hektické až nepřehledné. Mm -hmm. Což mě milé překvapilo, protože jsem tím pádem dostala i možnost kombinovat různé Různé přístupy vzhledem hmm. k těm hrdinům. Nemůžu tady zmiňovat všechny, protože ještě nejsou, nejsou prozrazeni, ti hrdinové, ale dostali jsme možnost si vyzkoušet něco, co zatím i nebylo představené, takže to bylo za mě hodně fajn, protože myslím, že to má do budoucna pro hráče velký potenciál. Hmm. Ale každopádně dostali jsme se kromě toho tutoriálu i k úvodu té hry. Jasně. Takže... No, ale toho bychom vlastně měli začít, protože jsme se tak trochu jako odprostředku. Tak ver to tak, že třeba nás někdo sleduje Endless Dungeon vůbec nezná, nebo ten vývoj nějak nesledoval. Tak o čem to vlastně je? Kým se v té hře stala? Co jsi tam dělal? Jaká byla ta náplň? Ty tvoje dojmy? Celý ten příběh je v podstatě o tom, že parta dobrodruhů nějakých hrdinů strskotá ve vesmíru na nějaké základně. Mm -hmm. A ta základna, řekněme, se poměrně otřásá v základech, vzhledem k tomu, že tam je spoustu mimozemského, jak to říct, haraburdí okay. a nejrůznějších robotů. A není to zkrátka úplně úplně fajn. Vzhledem k tomu, že tam ztroskotali, tak se samozřejmě snaží dostat nějak ven. Mm -hmm. Jenomže ta základna, ta stanice je uzavřená a musí se dostat postupně skrz jednotlivé lokace, které jsou zapečetěné. A musí se dostat skrz na základě toho, že přenášejí, nebo spíše tak řekněme, převádějí, uh, magický krystal. Aha, jasně. A ten magický krystal je vlastně jejich takovým, řekněme, srdcem, jelikož jakmile je zničeno, tak končí celá ta smyčka, celá ta hra a prostě všichni jsou kaput. To je ten roguelite prvek, mm -hmm. uh, jasně. Za koho tam můžeš hrát? Uh, jak se ty postavy od sebe liší? Uh, liší se to především uh, samozřejmě. Někdo jako i útok, někdo je podpora. Já jsem osobně využívala uh, těžkou techniku kombinovanou uh, s podporou Melika. To pro mě bylo asi takové, řekněme, nejschudnější. Uh, jinak ty další postavy ještě nabízejí také, každý má, každý má nějakou pasivku, takže jsou tam takové různé zajímavosti, které tady teda bohužel teď nemůžu zmiňovat, Chápu. ačkoliv mě to docela mrzí, Jasně. protože jsem využívala právě ty. Ale je to zkrátka taková jako zajímavá kombinace, je tam třeba takový, takový typický pistolník stylizovaný do divokého západu mm -hmm. a celkově se to tak trochu, i, i když je to ve vesmíru, tak se to tak nějak k tomu divokému západu trochu řekněme jako stáčí, inspiruje, vzhledem k tomu, že každá ta smyčka po neúspěchu končí v podstatě v salonu. Aha, to je takové příjemné centrum, kde by jako se hráči měli mít možnost vydechnout. Probíhá tam vlastně i ten příběh, ten jsme my neměli teď úplně k dispozici, i když nám jako byl naznačen, jak to tam zhruba probíhá. Jasně. Celkově, aby hráči nebyli rušeni během hraní té smyčky a tím útěkem. Je to zkrátka hodně o tom, jak se člověk postaví k té strategii, protože jednak, že je to roguelite, tak zároveň studio Amplitude prostě je známé svými strategiemi a jak pořád připomínají, připomínali nám to opět i tady, tak zkrátka do každé své hry prostě vnáší tu strategii mm -hmm. jiným způsobem a tady je to zároveň ještě Tower Defense, takže je to hodně o tom, nejenom okay. o tom postupu, ale i hodně o tom, jak, bude, jak se bude bránit ten krystal. Lze tam stavět věže, obnovovat různé generátory, mm -hmm. které potom generují součástky nebo další materiály. A na základě toho lze upravovat ten jednotlivý průchod tou lokací. Jasně. ti ta hra těžká, jakou výzvu tam hráči najdou, případně jak je modifikovat. To znamená, jestli tam třeba nějaká úroveň obtížnosti, to je první věc. A druhá věc, jak vlastně funguje takový ten progres ve všech Rogue nebo roguelike hrách, to je, kdy vlastně ty v tom běhu, v tom ranu, v, tý, v tom tvém kole, ve kterým se snažíš dostat co nejdál, nebo prostě zachránit ten krystal, tak jak probíhá to vylepšování těch tvojích schopností? Vždycky mám nějaký takovýhle prvek, že prostě zlepšuješ něco, nachází zbraně a tak dále. Jak, jak to funguje v Endless Dungeonu? Je to právě o tom nacházení těch zbraní a celkově i znalosti postupně té lokace. Mm -hmm. Vzhledem k tomu, že nepřátelé se tam objevují v jednotlivých vlnách, takovým hlavním smyslem toho je, že ty vlny, v podstatě spouští sám hráč. Jakmile otevře nějakou místnost, kterou by neměl otevřít, ale to samozřejmě dokud tam nevstoupí, tak to Jasně. samozřejmě dopředu nevíme. Takže je důležité postupovat opatrně. Mm -hmm. A samozřejmě buď nás v té místnosti může čekat nová zbraň, nový generátor, který nám generuje další materiál pro stavbu těch věží a pro další boj, ale samozřejmě nás tam může čekat i líhen těch nepřátel. Jasně. A Celkově ten postup postup toho krystalu je takový, že jakmile se rozhodneme, tak víme už, kam máme krystal dopravit, máme tady další dveře do další lokace, pustíme se do toho. Hmm. Jenomže jakmile k tomu krystalu člověk přistoupí s tím, že ho začne transportovat, tak se spustí nekonečná vlna. Jasně. A je to tady, ale samozřejmě překonáme jednu tu část a. Pokračujeme do té další a na základě toho potom už má člověk, už je vybavený, má nějakou tu další zbraň, celkově i zná ten prostor, takže na základě toho se člověk může postupně, postupně posouvat hmm. a zlepšovat. Ty jsi mluvila o tom, že se to hráli v kooperaci mm -hmm. společně s těma má je možnost to hrát i solo, nebo to hrané? Je možnost to hrát i solo. Já hmm. osobně jsem začínala solo, potom jsem teda poprosila, byli jsme tam v lichém počtu s ostatními kolegy, takže já jsem hrála právě s jednou začnou od vývojářů. Hmm. A musím říct, že je to v té kooperaci řekla bych jako zajímavější. Není to jako tak, že by ta hra byla určena jako výhradně jenom pro tu kooperaci, ale bylo to zkrátka, bylo to zkrátka zábavnější, řekla bych. Hmm. A řekla bych možná vlastně i o něco jednodušší, i když možná to je způsobeno tím, že ona má tu hru podstatně, Jasně. podstatně A, asi víc náhranou než já samozřejmě, takže možná to není úplně ten správný hmm. dojem, jaký si z toho odnáším, ale. Uh, je to jako rozhodně ten prvek, té jako operace tam hodně přidává, i samozřejmě vzhledem k tomu, jak si potom namixujeme ty hmm. hrdiny a jak se navzájem podporujeme. Hmm. Co o prezentace? Ty jsi mluvila o tom, že to působí jako takovýto sci-fi westernový hmm. uh, pozadí nebo prostě zpracování. Tak uh, jak je na tom úroveň grafiky? Co třeba dialogy? Je tam nějaký dubbing? Uh, jak se vypráví vlastně ten příběh? Co se týče samotného vyprávění, jsou tam tedy ty cut scény, ale kromě úvodní. Jsem právě, jak jsem říkala, Jasně, že se budou odehrát v tom salonu, tak dál bohužel netuším. Co se týče uh, toho boje, tak uh, namluvené to je, ale jsou tam jenom takové ty klasické, řekněme, štěky. takové ty štěky, právě <laughs> jenom do jako, bojové <laughs> repliky, řekněme. Uh, takže, ale z toho, co jsem slyšela, mi to znělo, řekněme, dobře namluvené, takové jako energické, správně. Celkově i ty hlasy seděly v, <laughs> k, tomu, k těm postavám, k tomu, jak vypadají, jak působí a tak. Uh, ale co se týče grafické stránky, tak ta mě hodně překvapila a potěšila. Mm -hmm. Vzhledem k tomu, že to není poprvé, co se studio rozhodlo už jako vstoupit do těchto netradičních vod, uh, když už před lety, tuším v roce 2014, měli uh, Dungeon of the Endless, Jasně. tak to bylo vlastně pixel artové. Okay. Takže tady mě ta změna docela překvapila, protože Pixel Art pustili, ale vypadá to moc pěkně. Jsou tam takové, řekla bych, až komiksové efekty a vypadá to opravdu krásně. Ačkoliv řekla bych, že některé lokace jsou na můj vkus až příliš temné. Už tak jako nad rámec toho, že to není, řekněme, jako styl, ale už vyloženě jako přítěž a taková nepříjemnost pro hráče, ale to samozřejmě je to něco, co se dá co se dá ještě upravit. Jasně. Ale co mě zaujalo nejvíc je asi zvuková stránka. Kromě teda hurby, tak musím říct, že mají opravdu skvěle vyladěné celkové ruchy. A to ostatně souvisí i vlastně s tím, k čemu se ještě dostaneme, že? Jasně, no. no určitě. No ty jsi to tady prostě otevřela nebo naznačila, ta součást tohohle z toho preview eventu teda spočívala i v tom, že jste mohli strávit nějaký čas teda s nějakým zvukovým studiem nebo mm -hmm. audio studiem, o čem to bylo, co se tam dělali to není totiž moc obvyklý, aby jako novináři prostě brali někam do útrop a něco jim ukazovali z toho procesu. Většinou je prostě posadí k počítačům konzolím a tady si zahrajte, tady máte zdarma bagetu a pak jděte domů, prosím. Ne? Oni nám to, řekněme, tak představili jako takové, řekněme, překvapení okay. a jako zkuste si, zkuste si to, tady vám to ukážeme, protože zatím, co jsme procházeli tím studiem, tak byli jsme samozřejmě klasika, byli jsme u grafiku, u programátorů, ale tady jsme si udělali zastávku a nakonec, co jsem tak zjistila, tak ta zastávka byla větší než třeba u těch předchozích, mm -hmm. přes, předchozích skupin, protože některé z nás to obzvlášť zaujalo. A já patřím mezi ty obzvlášť zaujaté, protože. Jasně, co se zvuku. Hudby, protože samozřejmě. Dubingu, jasně. Zvuk to je moje, takže tahle zastávka mě nejenom, že velice překvapila, ale hlavně mile potěšila. Co jste dělali? Nejdřív nás tak jako seznámili klasika, jak funguje zvuk, což jako pro mě úplně novinka nebyla, ale přesto je pěkné. Jako zvuk v té hře překládám, že vás tam nedávali tam lekce. Jak funguje, jak, no, tak trochu od by se okay. dalo říct, ale to na druhou stranu je zajímavé vidět, jak přímo vzniká ten zvuk opravdu jako přímo do téhle konkrétní hry, že mm -hmm. člověk vidí, jak to funguje. A to byly teda efekty zvukové, že dělali nějaký, jako, nevím, měli tam nějaký uh, netradiční předměty a z nich vyráběli zvuky, nebo, nebo co tam dělali? To jsme tam měli přímo názorně, názorně ukázáno a připraveno, abychom to také zkusili, takže Klasika, zkoušeli jsme si rozbít vajíčka a takové věci. Myslím si, že okay. na nás budou vzpomínat ještě dlouho, protože jedno z těch vajíček skončilo na zdi. Okay. Takže asi budou muset malovat, Už ale. jsem <laughs> Ale nebyla jsem to já, nemám to na svědomí já, takže v pořádku. Tak takže jsme vajíčka, ořechy, pomeranče. Uh, sušený chléb a z toho všeho bagety. Oni mixují a vytvářejí ty zvuky. Mm -hmm. Je to opravdu, ukazoval nám právě ten postup, mají to hodně detailní a překvapilo mě, že hodně těch věcí, které působí, čistě elektronicky, tak uh, prozradili, že tam na to mají specialistu, který vlastně většinu těch zvuků dělá vlastním hlasem. Hmm. Když to tak jako, samozřejmě není to nic neobvyklého, ale když nám ty zvuky pouštěli, tak mě to upřímně překvapilo, protože by mě to nenapadlo zrovna u těchto konkrétních zvuků. A měli jsme teda možnost si vyzkoušet, nahrávali jsme vlastní zvuky robotů, včetně jejich pochodu k tomu krystalu, mm. včetně jejich umírání, tam mám mimochodem zásluhu já. <laughs> jo, tak a uslyšíme to ve hře, nebo ne? No, nejdřív říkal jako, že ne, že jenom na zkoušku, ale potom se jim to nějak jako zalíbilo, takže těžko tak říct, ale jí? myslím si, že to bude tak na, na tohle zkreslené a vzhledem k tomu, že jsme to dělali tři lidé naraz, takže bychom to ani nepoznali, ale... Okay. Jako tak bylo, to, bylo, to, jako rozhodně, rozhodně, zajímavé a docela mě překvapilo, jak některé z nás to jako zaujalo víc než ostatní. Někteří to radši jako řekněme jako vynechali a spíš se bavili jako o dalších věcech, ale já osobně jsem se poznávám <laughs> já osobně jsem měla jako z téhle návštěvy jako opravdu radost, protože konec konců nemá člověk jako každý den no, tu čest se podívat do takového studia a popovídat si s autory a vzhledem k tomu, co jsem se tak doptávala, kolik zvuků celkově pro tu hru udělali, hmm. tak nejdřív mi docela sebistě odpověděli nějakých 10 tisíc, Potom se zarazili a v souborech následně zjistili, že to je nějakých 35 tisíc. To je dost. Takže potom, když jsem se to poslechla přímo ve hře, tak ostatně svědčí to jenom o tom, že ten dojem jako z té hry zvukově je opravdu na dobré úrovni. Působí to opravdu hodně propracovaně. Dobrá, tak to byly slova Kristýny o hře Endless Dungeon, zvucích a dalších věcech, které se pojí s tímhle s tím netradičním výletem. Tak ho můžeme i klidně označit, protože, jak říkám, není příliš zvykem, aby nechali vývojáře takhle, jako, teda vývojáře takhle courat novináře po studiu. Tak díky za tvůj čas, díky, že si to zahrála, že jsi tady zprostředkovala svoje dojmy, budeme se těšit na to, až ta hra dorazí. No a s Kristýnou zase u nějakého jiného dalšího videa brzy na viděnou. Tak díky moc a vy se mějte hezky. Zatím ahoj. Ahoj.